Něco pořádného skloňuj, kočku například. Kočku domácí nebo kočku divokou, tatí? Ani domácí, ani divokou, prostě kočku. První pár, kdo co? Prostě kočka. Jak je prostě? Kočka, první pád, kdo co? Kočka. Druhý pád bez, no? Jak to bez, tatí? No bez koho? Bez koho, bez čeho, no? My se to učíme jinak, tatí. Tak se to budeš učit takhle. My se to učíme bez. My se učíme koho čeho? Bez koho, bez čeho je názornější. Tak kočka bez, no? Bez ocasu. Ale bez jakého ocasu? Bez kočičího, někdo jí houkous. Komu? Komu čemu? Kočce, třetí pád. Komu čemu? Kočce. Takže bez ocasu. Ale neručuj mě pořád, nařídil jsem ti, co? Ty jsi mi nařídil, tatí, že já jsem ho naukous. Fakticky ne, tatí. Nařídil jsem ti, abys skloňoval kočku, tak ji skloňuj, laskavě. Já za to nemůžu, že ho někdo ukous. No pořád to jsem nepleť. Asi pes. Co pes, jaký pes, žádný pes. Asi hlídací. Žádného psa jsem nepleť, psa jsem ti skloňovat nedal. Čtvrtý pád, koho, co, no? Koho co, ocas? Jaký ocas, kočka jsem povídal. No kočka, co jeho někdo ukous. Co jí někdo... No kočka, co jí někdo ukous, koho co? Ocas, čtvrtý pád. Ale už mě nezlo. Pořád sem pleteš to, co nemáš a to, co máš, nemohu z tebe dostat. Pátý pád. Pátým pádem, co? Jak to pátým pádem, co, tatí? Pátým pádem voláme. My říkáme, oslovujeme. Voláme je názornější. My říkáme, oslovujeme. Voláme je názornější. Oslovuj nebo volej, ale trošku tempa. Do toho, šmankote. Mám volat kočku nebo oslovovat psa, tatí? Žádného psa. Kočku. Pátým pádem voláme jak? Čičí! Jaké čičí? Čičí voláme nebo oslovujeme kočku pátým pádem. Žádné čičí, voláme jí kočko. Taky teda někdo nevolá, tatí. Ale ty tak budeš volat. Byla to přece neslyšela. Neslyšela, mě by slyšela, za to ti ručím. A kdyby neslyšela, tak bych si s ní poradil. Zrovna tak jako s tebou. Šestý pád? Šestý pád je o kom, o čem? O čem? Jsi říkal o kočce, tatí. No dobrá, ale o kom, o čem? No o kočce, co jí někdo ukoustin. Ale o kočce. Já tě s ní vyhodím. To je sedmý pád, s kým čím sedmý pád? Jenže teď nemluvíme o sedmém pádu, teď mluvíme o tom, že ano. O čem? O čem? No o tom, jak si ten hlídací pes najednou rozběh a... Ano, a si ti tamhle ke stolu a napsal 100krát šestý pád. Jak to tatí, pes přece psát neumí, a když tak... A ty ho napíšeš taky 100krát? To, že ho psal 100krát, když ho ovládám absolutně perfektně, tatí... Sedni si a piš! Fakticky, tatí, to teda... Vůbec ho neovládáš, protože šestý pád je o kom, o čem a ne o čom. Jsem přece povídal, jsem říkal, že... A teď seď rovně, kroutíš se u toho jako paragraf. To přece každý ví, že je šestý pád o kom, o čem. Tak abys měl o čem přemýšlet, tak to 100krát napiš, ale o čem a ne o čem, nebo to budeš psát 200krát. Jsem přece věděl, tatí. Nic nevěděl a když se do toho čas letí. Šestý pád o kom, o čem, šestý pád o kom, o čem, šestý pád o...